Dobrý večer, vítám vás u dnešního dalšího videa, ve kterém budeme ochutnávat americké sladkosti. Takže ještě jednou ahoj, vítám vás u dnešního dalšího videa. V tomhle videu vám ukážu tenhle můj arzenál sladkostí ze země Donalda Trumpa, McDonalda a kačera Donalda. Přizval jsem si speciálního hosta, není to nikdo jiný než má sestřička. Ahoj. Tak, s čím začneme? Já bych začala pitím, jakože kartou Arizona je už teda otevřena, protože naše maminka byla nedočkavá, takže má být Thank you very much. hroznou, asi hroznou, ne? Ano. Jo. No, takže my si nalijeme a půjdeme to ochutnat. Na zdraví. To je dobré. No to skoro jako hroznové mentos v tekuté formě. No, mě to připomíná to šampaňské, to jahodové. To je hroznové. No to jako hrozné. Co se dáme teď? Já bych... Nebo tohle. Třeba Sour Patch máme. Sour Patch, je to cherry, jako Cherry. nějaké Třešňové. asi kuličky. Třešňové. Počkej, já podám nůžky. Sour Sweet Gum. A to Počkej. jsem to rozbalil. Tak ale Aha. to jsou takové, co to je, asi kolečka to mají být a jsou pocukrované a měly by být kyselé. A to je takové, Zkusíme. to je kyselé. A dobré. Konzistence není dobrá. A furt sladký na zuby. Je sníst. Příchuť není špatná, ale Je to chutné. konzistence mi nechá. Pak se to strašně lepí na zuby. To nebylo nic moc teda. A jako další tu máme Sherry. Takhle to vypadá a jdeme Takovéhle to kuličky. Tak je, no já mám malou, ale... Tak já se vezmu. Děkuji. Je to kyselé. A Když to cumáte. v tom je prášek. Já jsem to rozkousla. Když to rozkousnete, je to kyselé brutálně. Fuj. A dobrý. Fuj, to je ještě horší než ty Sour Patch. Jako ono, to bývá i v jablku, ale nevím, jak to má chutnat v tom jablku. To je asi na tohle. To má asi jablkovou příchuť. Tak to většinou bývá. Takže takhle to vypadá. A jdeme dál. Tak, asi to bude chtít něčím zapít. Co by si zdala? Já bych se dala fantu teď. Jakou? Jo, tohle, no tak asi... Tak, nějakou fantu, třeba to pineapple. Pineapple. To je Dobře. ten ananas. Doufám, že to... Aha, tak asi to vyšumí. No, kymácel se s tím asi. Jo, dobrý. Což nenalívej toho moc. No, já se bojím, že mě to... No, nalej to radši ty. To je mám chutná. No, díky. Vypadá to jako chcánky, fuj. Tak. to bylo Voní to dobře. jako ananas. Překvapí. Ale jako ono to nemá zase tak výraznou chuť jak ta pomerančová, ale mě to chutná. Vypadá to jak ta citronová. To není dobré. Fuj. Mě to chutná. Mu nechutná totiž ananas. Jo, to je dobré. Jo, podle mě je to dobré. Teda. Mě to chutná. Není to zase tak špatné, ale... No, takže tohle... Co to tu je? Nebojte se, já vám neublížím!
podej ten bonbon. Perfektní. No. Tak. Je to teda Kenko ha. Reese's bonbon je opravdu malý, jako nějaká pralinka, ale jako já jsem myslela, že to tam bylo jako zvětšené na obrázku na internetu, tak já jsem si myslela, že to bude jako něco jak ty Reese's, ale aha, jo, to mě nejde. Dobrý. No, to rozdělej ještě. Aha, jasně. Aha. To je. To ještě tak? Jo, to je ještě v košíčku. Aha, já si myslím, že to bude. No, dobře. Tak to. To rozpuštěné. Oj. No, protestoval to asi. Dáme je tatínko, já mám něco, tak to rozřeš na 4. A jsme hodní. Samozřejmě, aby mi koupili ten počítač. No, já jsem Tak, tak já zkusím tohle. To je sladké. To chutná jak Snickers. Na to vážně jako Snickers? Nebo? Ale je to teda, Řekl bych, že to chutná jako arašídové máslo v čokoládě. Jo, to má být, myslím, že arašidové, nebo burákové. Burákové, to je to samé. No. Arašidové. Burákové. Peanut Peanut butter, to je burákové. Jo? No tak. Arašídové je ale burákové. Aha. Tak, to si dáme dál. A jako další to máme pelendrek, je to od Nerdu, jmenuje se to Nerd Syrup a zde je napsané měkké a žvíkací. Velmi zajímavé, počkej, to rozstříhnu. A je to celkem jako dost velké. A vypadá to jako, no tady jsme už snědli flipsy a vypadá to, jako má to podobnou barvu. Takže to pravději nebude mít to, aha, tak to zase nepodáš. Bacha, to nerozstříhne. Tady nic není, tady zrovna není ten pendrek, to je ten co v tom leží, jako. Aha. A mělo by to být teda jako ty nerdi, co Aha, máme jako to vypadá zajímavě. A to je, Ty jo. vypadá to takhle. To je luxusní. Perfektní. A jo, je to, To je jedno. to voní úplně. To by mělo být, myslím, že vlastní ovoce, nebo něco takového. Podívám se. A myslím, že nějaké vlastní. Very berry, takže velmi bobulové. No. Ale jo. Aha. To Dám ti radu, radši to máme na stole. Tam je něco červeného. To je ten pendrek, a on by měl být bez chuti. Mňam. Jako had. Na tom pendreku jsou nalepené takové ty klasické nerdí kuličky, které z toho často odpadávají. No, Takové třeba trochu nepraktické. No. A celkem dobré. To Je? je taková želatina prostě. Taková ta. A jde to špatně ukousnout. Co máte? Kopni si, nebo si ukol. No, tatíček se moc netvářil. Tvářil se kysele, no. Takže to radši pojďme zapít. To je Zázvorové Canada Dry. Canada Dry a je to jak Schweppes? Nebo asi ano, Schweppes. jak Schweppes, takhle to vypadá. Flaška, detail. Tato značná. Zelená taková, ale asi to. Wow. To je pivo. Není to pivo? Ne, to není pivo. To tak necítím jako pivo. To asi nebude pivo. To bude asi nějaký zázvorový nápoj prostě. Jo, to je tatínkovo, takže. Jo, to voní jak Schweppes. No, tak ne. Já tam nic necítím. No, je to takové bez. Tohle je asi nejoblíbenější nápoj našeho tatínka a jako mě to celkem chutná. Mně to právě moc teda nechutná, nebo mně to přijde takové Kdyby byla výraznější chuť, tak jo. jo. No, a jako má to dobrou chuť, ale Jemný náznak toho no, Schweppes. moc mě to jakože nepřijde zázvorové.
Máme tady Hershey's, Hershey's. bílou čokoládu, S nějakým tak se do toho pustíme. cookies and cream candy, nevím, nějaká, ale Ukáž. myslím, že kolik má Prosím gramů? tě. 40? Sušenky ve Sušenky smetaně. jakoby ve smetaně, v bílé čokoládě. Takhle. A měly by tam být nějaké kuličky nebo kousky. Aha, A vypadá to takto. A vlastně zepředu. aha. Dobře. Tady je nápis Hershey's na těch tabulkách a jo, tam je to. Na to se těším úplně asi. To není dobře. Jo. No to jako bílá čokoláda Ale s není to čokoládovými tak- kousky, Není to které tak chutnají jako silné. Oreo. Jo, Oreo. Ale není to tak silné, jako není to tak Ty sladké. kuličky tam nejdou moc cítit. A čokoláda dobrá. Ale vypadá to takhle. Nyní si dáme Reese's. Jsou to teda burákové nebo arašídové prostě máslo obalené čokoládou a mají to být jakoby košíčky. Před chvílou jsme jeden takový měli, že? Jo, měli jsme ten malinký, no to byl taky Reese's. Ty jsou ještě větší. Tak dáme si z jednoho? Jo, Nebo jo. Tak kousnem si. celým s ním. To vypadá dobře. Počkej. Tak si kousni. Je to dobré? Úplně stejné jako tu předtím. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very